Dobrý den, paní kolegyně, dobrý den. Dobrý den, paní kolegyně, dobrý den. Dobrý den, paní kolegyně, dobrý den. Ano. Dneska apríl, aprílově. A je pro vás teda, nebo vy jste se připravili na takovou zábavu. A jestli to dobře vím, tak jste se měli převléct do toho, jak vidíte paní učitelku. Co je vaše paní učitelka? A podle toho, paní, vaše soudružka učitelka. No, nebudeme z toho dělat politickou agitaci, ale já si myslím teda podle těch vašich předleků, že paní učitelka bude nějaká herečka. Jo? Herečky se taky převlíkají do různých rolí. Tak vaše paní učitelka je teda prodavačka? Ne! Taky ne. Čtvrtou B učí paní učitelka, která je rozhodčí? Ne! Ještě ani rozhodčí to není? Ne! Tak já si myslím, že to bude teda asi sportovkyně. Jo! No výborně, ale jsem úplně zmatený, protože nevím, co dělá za sport. Ona je plavkyně? Jo. Já triatlon. Jako plavkyně? Ne, je to plavkyně. Triatlonistka. Floristka? Triatlonistka. Triatlonistka. Jo. Takže já nevím, co to je triatlon. Plave se, běhá se a jezdí na kole. Mám tady nápovědu, že se běhá, jezdí na kole a plave. Aha, tak teď už tomu rozumím. Kluci jedou. Ne, kluci jsou běžci. A když jste triatlonisti, tak ty okruhy dostanete tři. Takže tři kolečka, ale pozor, protože to není závod, je to promenáda. Tak byste měli jít pomalu a všem se ukazovat. Jo. Takže třída čtvrtá B vychází na promenádu, prochází se do školy, vrací se kolem jídelny a pěkně se všem ukazuje. Můžeme vyrazit, prosím, je to vaše. Každýho, koho potkáte, pozdravte.
sunrise. And I don't know what it is you are afraid of, but you've had a long road, so there's only one way to save us. Vyhrál, jasně, tak, výborně, ještě pokračuje v paviáně, potlesk pro čtvrtou třídu. Výborně, výborně, výborně.